Stanislav Beran se zařadil už mezi přední autory současné české literatury. Nedávno vyšla jeho třetí knížka, jmenuje se Žena lamželezo a polikač ohně a myslím si, že tuto svoji pověst jenom potvrdil. Pane Berane, já vás vítám u nás v redakci, děkuji vám za návštěvu, jste mimo pražský, tak o to je to vzácnější. A chtěl bych se zeptat, tato knížka obsahuje 20 povídek a jsou z různého prostředí. Ocitáme se tam v domácnosti alkoholika nebo v tetovací ordinaci, kde se té hrdince evokuje traumatický zážitek ze smrti matky, nebo je tam umělecké prostředí, prostředí psychiatrické léčebny. Jak jste tato prostředí různorodá poznal tak, že jste dokázal věrohodně do nich zasadit ten konkrétní příběh? Ještě pak souvisí s touto otázkou to, že vlastně je to, tak, je to soubor povídek a vznikala tato kniha s nějakým záměrem, nebo jsou to takové jako sebrané povídky z poslední doby? Tak, co se týče prostředí, postav, tam je to dáno většinou osobní zkušeností anebo zprostředkovanou zkušeností, čili konkrétní psychiatrická léčebné prostředí, kam jsem pracovně několik let dojížděl, nebo psychiatrické léčebny, tedy spíš. Tetovací salon je místo, které vlastní můj známý a já se tam s ním často potkávám, čili víceméně je to dáno nějakou osobu, to prostředí je dáno osobní zkušeností odpozorovanou a co se týče těch postav a na ně nabalených zápletek, tak to je fikce, to je předně výplod mojí fantazie. No a co se týče koncepčnosti nebo nekoncepčnosti té knihy, já jsem nějakým způsobem se chtěl oproti té první povídkové knize posunout někam dál, řekněme, udělat tomu společensky větší přesah, nějak takhle to nazvat, možná. To znamená, aby tam nebyl jenom ten konkrétní příběh s tou konkrétní postavou nebo s těmi konkrétními postavami, ale aby to nějakým způsobem rezonovalo se společenskou situací evropskou nebo českou současnou nebo i starší historickou. Čili možná právě proto se tam dost často objevují jako historická témata z nedávné doby. Je to dáno asi tím, že jsem chtěl nějakým způsobem to posunout dál. Ještě bych se vrátil ty vaší úplně předchozí knížce. Jmenuje se Hliněné dny. Někdo ji označuje za novelu, někdo jiný za román, což svědčí o tom, že vlastně zahrnuje delší období, vlastně od konce druhé světové války do roku 2005, což i koncepčně vlastně znamenalo rozdílný způsob práce. Proč jste se teď rozhodl vrátit k povídce, kde se zaměřujete na velice kratičký úsek života? Je to možná dáno tím, že napsat knihu, která je kontinuální, je taková výrazně v vozovkách náročnější práce na čas a já nechci říct na soustředění, ale prostě určitý poměrně dlouhý čas člověk musí věnovat ne tomu, že tu věc píše a vymýšlí, ale že ji zpracovává. A mně to asi není úplně vlastní tenhle způsob práce, čili já jsem si určitým způsobem možná potřeboval trošku odpočinout, takhle bych to možná nazval.
A při psaní povídek je tam poměrně jasně dáno, že povídka začíná nějakým způsobem se vyvíjí a končí. A když skončí, tak je konec. Což u té knihy předchozí takhle nefungovalo. Čili já zaprvé se v tom cítím, při psaní těch povídek se cítím tak jako velmi komfortně. Mně je to, řekněme, asi i nejbližší žánr, který bych si mohl jakoby tak jako pro sebe vzít. A myslím si, že tak jako jsem si potřeboval určitým způsobem možná trošku odpočinout. Co je pro vás takovým kritériem, jak vy vlastně hodnotíte důležitost jednotlivých dějů v lidském životě? V těch vašich povídkách nevždy se zdá, že ti hrdinové prožívají zrovna to nejpodstatnější, nejdůležitější, ale přitom v tom kontextu jejich života to určité je. Jak byste si vybíral ty jednotlivé úseky z jejich života? Tak já vycházím z toho, co to je za postavy, které v těch povídkách většinou vystupují. Tam se neodehrávají ani velké dějiny, ani velká dramata. Nevystupují tam známé osobnosti a pokud někdy se tam nějaká objeví, tak je to spíš tak jako kulisa. A z toho, co jsou ty postavy, ti hlavní hrdinové zač, tak se i odvíjí ten způsob jejich života. Těžko předpokládat, že v povídce k jejíž hlavní postavu je 17-letá nevyrovnaná dívka bez jakýchkoliv ambicí k čemukoliv, tak těžko očekávat, že se tam odehraje nějaký společenský zásadní skok nebo příběh. A já si ani nemyslím, že to je věc, která by byla úplně nejpodstatnější, protože každý na sebe asi má ten svůj život nahlíží z vlastní perspektivy a z vlastního horizontu, kterého je schopen dosáhnout. A každý ho má samozřejmě jinde, takže co je pro někoho naprostá banalita, naprostá bezvýznamnost, drobnost, pro někoho jiného může znamenat úplně zásadní zlom životní. A já se spíš asi v tomhle směru snažím pochopit nebo proniknout do uvažování lidí, kteří opravdu nemusí prožít zdánlivě nic fatálního a toho zásadní se odehraje prostě v jejich hlavách nebo v jejich nejbližším okolí za zdmi, ve dveřmi bytu, za zdmi domů. Prostě tam se můžou odehrát věci, které mají potom na ty hrdiny úplně zásadní vliv, ať v tom pozitivním nebo negativním smyslu slova. Takže to je pro mě věc, která je zajímavá. Ani by mě popravdě řečeno nejspíš moc nebavilo psát o večírcích celebrit, psát o politických dramatech odehrávajících se na hradě nebo v parlamentu, nebo nějakou explicitní erotiku, to asi ode mě nikdo nikdy čekat nemůže. I to vaše líčení není patetické, je takové prosté, oproštěno od nějaké nadsázky. Takže aspoň já jsem ten pocit měl při čtení vaší knížky, že si čtenář může také uvědomit, že ten hrdina vlastně to důležité zrovna v tom okamžiku prožívá a může to přenést i na sebe. Takže si možná uvědomí, že právě teď, co žijeme, tento třeba všední okamžik, je tím nevšedním v kontextu celého toho života a že je potřeba si vlastně uvědomit a specifičnost a jedinečnost lidského života a naučit se ho takto prožívat a takto vnímat. Měl jste i toto na mysli? Určitě. To je přesně ta věc, která je pro mě při psaní těch povídek taková, řekněme, zásadní a směrodatná, protože to, že se zrovna za oknem neděje nic zásadního, že prostě jenom svítí slunce v úvozovkách jenom a jezdí tam auta, chodí lidi,
to přece neznamená, že se nic neděje, naopak. Každá povídka vlastně potřebuje mít výraznou pointu. Jak vy vlastně o té pointě přemýšlíte? Pracujete na ní nějak jako déle, systematicky, anebo vyplývá vlastně ze způsobu psaní? Asi se může stát obojí případy, můžou nastat to určitě, ale většina těch povídek je dopředu nějakým způsobem dáno, jak v úzovkách skončí, nebo co z nich vyplyne. A ono je to dáno tím, že ten děj, který se tam odehrává, je takový, řekněme, skutečně dost často velmi nedramatický, tak i ta pointa je taková občas možná nezřetelná, občas velmi nedramatická. Ale právě proto, že ty postavy prožívají něco zdánlivě obyčejného, tak i to vyústění vypadá zdánlivě obyčejně. Nicméně já to vnímám spíš jako otevření další perspektivy časové, lidské, společenské pro ně v tu chvíli, kdy ta povídka v podstatě končí. Takže teoreticky by se dalo říct, že pokud já bych dopsal povídku, tak bych o té postavě plynule mohl navázat další povídkou, která by vyplývala z toho konce té předchozí povídky. Ale to by asi byla věc, která by byla k neučtení pro čtenáře. Jsem zvyklý se každého autora zeptat, když vydá knížku, tak co bude následovat? Máte vy v hlavě nějaké velké téma, které byste chtěl zpracovat? Já jsem typ člověka, který v podstatě ne, že musí psát neustále, ale většinou to tak dopadá, takže píše neustále. Čili ve chvíli, kdy tahle kniha vyšla, což jsou zhruba 2 měsíce, tak já už jsem velmi pokročil psaní nové knihy, která nebude povídková, mělo by to být právě díky tomu, že jsem při psaní povídek načerpal dostatek snad duševní energie a trpělivosti, tak budu schopen pojmout tu věc konceptnějším způsobem. Čili ano, mám teď knihu, která se bude týkat částečně i Prahy, ale bližší okolnosti bych nerad prozrazoval, protože ještě přece jenom je to běh na delší trať, takže ještě to bude určitě nějakou dobu trvat a já jsem tomhle to možná trošku pověrčivý, takže aby to nakonec nedopadlo, takže tu věc nebudu schopen dodělat a bude mě to mrzet. A ani téma byste nechtěl prozradit? Těch témat je tam víc a není tam jedno jako zásadní. V podstatě nějakým způsobem se tam zase vracíme do nedávné minulosti, posledních 50-60 let. Není to teda historický román, je to několik příběhů, které spolu souvisí časově, místně, tak asi. Takže se budeme těšit a já vás zase rád uvítám při rozhovoru nad doktorovou knížkou. Přeji vám, aby se vám práce dařila, krásné léto. Vy jste hodně pokročil v čase.